OK, takže jsme ve farmaparku Soběhrady. Jsou tady nějaký atrakce, takže se tady zaskáčem parkour a užijte si to. Tady zaskákat chvíli, ale tady je strašně moc dětí, takže nevím, co půjdeš. To nejtěžší a fronta. No, tak skvělý. Ano, takže tady se to hejbe, takže z toho půjdu beko, jo? Bez to hejbe, z toho půjdu beko. Balans, jo? Tak v pohodě, jo? To je jedno, já jdu k tobě, jdu tě zalehnout. Červzóna, jo? Ne. Trénovat dál, chci to umět. Jak von, protože on je bázen. A zase musím trénovat beko, protože... Všichni mě to... Ale víš co, ne? Dominiku, řekni, na čem jsi. Co? Řekni, na čem jsi. Na lodi. Paráda.
skákalo do 100 miliard a jelo to asi 1 km za 100 hodin, takže... Bylo to aspoň trochu dobrý? Ne. Ale ne. Řekni, že jo. Ne. Řekni, že jo, jinak... Jinak nepřestaneš točit, viď? No a stejně se ti vybije baterka, takže to nevyjde. Takže doufám, že jste se to tady užili a že se vám video líbilo. Bylo to tady dobrý, takže určitě se sem můžete jít taky podívat. Skákali jsme si parkour, takže je dobrý a dejte nám like, subscribe a odebírejte nás ještě na... Odebírejte, sledujte nás na Instagramu, normálně parkour, on se dá se na auto a čau.